kým chtěl Felix skutečně být, proč udělal to, co udělal. A vlastně bylo to k dobrému záměru, nehledě na škody, které při těch chvílích udělal. No já jsem Martin a vítám vás u nového videa. Dneska bych tu chtěl probrat Felixe, nebo spíš opětovně jeho příběh, plus nějaké ty teorie, jak jsem již říkal v předešlých videích. To, jak to tady vyprávím a říkám, je to jen tak, jak jsem to pochopil, takže tu můžou být mnoho informací, anebo méně, ale hej, mě to tak baví, že asi bude záleží na tom, kolik toho tady je, ale jak je to podáváno. Některé informace jsem čerpal z 23. epizody 3. série s názvem Felix, jelikož v téhle epizodě jsme ho poprvé viděli. Felix Fathom je bratranec Adriana, konkrétně syn Amelie de Vanilly. Později Amelie Fathom, když si vzala miliardáře Colta Fathoma, který skonal o rok dříve, po událostech finále 5. série, epizodě 3, 3. série, jsme mohli vidět, že Felix měl tušení, že by jeho strýc byl hlavní záporák, jenže to ještě neviděl 100%. Jedno ale víme, měl velký zájem o Gabrielův prsten, což později jsme se dozvěděli o jeho pravém původu. No ale vlastně, když bychom si to shrnuli, tak Felix se chtěl odprostit od toho, čeho si byl vědom, co je zač. Ve 24. epizodě Representation 5. série jsme se totiž dozvěděli, ku špatné lstivosti potřeboval získat paví mirákům, aby si zachránil život, jelikož jeho otec Colt ho ovládal a víme, že Felix je z části člověk a z části ona sentí příšera. Stejně jako Adrian, tak se chtěl právě dostat z moci svého otce, ale až po jeho smrti mohl konečně jednat a když zjistil, že právě jeho strýc je stínový lišaj, pozdější monarcha a že má právě ono mirákům, tak riskoval za jakoukoliv cenu, aby získal svobodu a moc nad svým životem. Jak jsem již říkal, v 24. epizodě 5. série je o tom celá epizoda k vyprávění a také jsem na to udělal příběhové video, což mohu doporučit, odkaz na něj máte v kartě komunity. Ale kdybychom si přebrali Felixovou minulost, tak tu moc neznáme, ale vzato tu budoucí stránku možná ano. A právě se tu dostávám k pro mě zajímavou teorii, kterou vám chci uvést. Co by Felix dělal v budoucnu? Po boku hrdinu, jak jsme viděli ve finále 5. série, tak asi takhle. V 6. řadě by Felix mohl hrát klíčovou roli mezi hrdiny, jelikož by to vlastně mohlo znamenat, že Felix neboli Arcos bude chtít porazit Chrysalis, aby napevno odstřil své chyby a aby měl vše vyjasněné do budoucna. Ono, když si to vezmeme, tak by to docela dávalo smysl, jasně. Hrdinové, když nepočítám Berušku, budou chtít porazit Chrysalis pro mír, ale Arcos, neboli Felix, to může zas brát v tom smyslu, aby odčinil veškeré své chyby. Ano, víme, že Marinette, neboli Beruška, mu odpustila, ale může si taky myslet, že by si po boku hrdinu nezasloužil být, dokud nebude dokonaná tahle záležitost. Ovšem, je taková nahodilá, ale když si člověk nad tím zamyslí, tak by to docela dávalo smysl. A to by pro dnešní příběhové video bylo vše. Možná to bylo o něco kratší. Ono vesměs o Felixovi nevím, co bych až tak probral. Můžete mi ale do komentářů napsat vaše názory. Budu rád za like či sdílení. A pokud vás moje tvorba baví i nadále, tak mám členství s třemi úrovněmi od nejmenší až po částku velké podpory. Za dané členství dostanete jak výhody, tak získání special odznaku, který se vám ukáže vedle jména a další funkce. Ale záleží na vás, zda byste mě chtěli podpořit tuhle tvorbu, aby byla lepší a lepší. A to by bylo na 100% už všechno. My se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.